Krásné ráno, milé dámy. Nevím jak vy, ale já rozhodně nejsem ranní ptáče. Podle toho moje rána vypadají. Spíše jsem večerní sova a ráno potřebuju ke své relaxaci a ke své každodenní péči o svoji pleť trochu více času. Takže jsem si dala už ranní kávu, zvednul se mi tlak a jdeme na to. Takže jako první, co si budu aplikovat, já mám takový trošku vychytávky, jsou proteoglykany. Proteoglykany je vlastně látka, která se nachází v mezibuněčné hmotě, ale nebudu to dál rozvádět, protože to není podstatné. Ale co mi vlastně ten proteoglykan udělá? Udělá mi výrazný rozjasnění pleti, udělá úžasnou hydrataci a samozřejmě mi tu pleť trošku stonizuje. Takže si ji natřeme. Já ke svému make-upu zásadně používám svoje ruce. Moje ruce je pracovní nástroj i na mé klinice, takže s rukama se maluju, s rukama pracuju, prostě je to pracovní nástroj. Taky se o ně trošičku bojím, o ty ruce, takže vlastně už ani neližu, aby se mi náhodou, nedej bože, něco nestalo. Takže si naneseme trošičku proteoglykanu. Vidíte, že vlastně už trošku ta pleť je taková masnější. A samozřejmě nesmíme zapomínat na krk ani na dekolt. Já to teďko trošičku zrychlím, takže namažeme i krk. To víte, já ve svém věku už musím té péči trošičku věnovat více, jak bych to řekla, času, aby ta pleť vypadala dobře, protože pracuju celý den a i ta moje pleť je vlastně v mé práci moje vizitka. Takže naneseme proteoglykany. Tak. A aby ty proteoglykany se dobře vstřebaly, tak mám tady takovou mašinku, s kterou si malinko budu jezdit po obličeji. Jsou to takové lehunké vibrace a malilinko si to takhle upravím. Trošku se ten proteoglykan rychleji vstřebá. Nebudu to zase dělat příliš dlouho, trošku to zase odbydu. Tak. Proteoglykany máme nanesený a teď použiju oční krém. Oční krém mám od firmy Skin Better. Skin Better je americká firma, kterou mám velmi ráda a samozřejmě zároveň používají moje klientky na mé klinice. Tato kosmetika je zajímavá v tom, že obsahuje všechny látky, které já mám ráda, protože kůži vlastně omlazují, kůži prospívají a mezi ty látky patří například retinoid, patří tam vitamin C, což je silný antioxidant, pak tam patří i peptidy, hydropeptidy. Čím více peptidů, tím samozřejmě lépe. Takže si malinko naneseme kolem očí, nemusíme moc. A hezky to vklepáme. A teď, když se na mě podíváte, já se na vás takhle podívám, tak vidíte ty moje strašné kruhy. Ty kruhy mám od té doby, co jsem se narodila. A samozřejmě s těma kruhama nic neudělám. Ale co můžeme s těma kruhama udělat, tak můžeme třeba ty velké propady malinko posunout jakoby směrem nahoru. To znamená, že tam můžeme dát třeba výplň s kyselnou hyaluronovou, ale musí to být v patřičné hloubce. Ale co nejsme schopní vlastně eliminovat, je to zabarvení vlastně toho kruhu. To je způsobený, jak už jsem říkala, cévní kresbou. Takže k tomu já, abych si vlastně ty kruhy zabarvila. Mám dva korektory od firmy Estée Lauder. Tu firmu mám velmi ráda, protože make-upy, korektory má opravdu velmi úžasný. Používám je řadu let. A já mám dva z toho důvodu, že vlastně si nejprve nanesu korektor, který má světlejší barvu. A to je tento. A hezky si to rozmažu. Nelekejte se, vypadá to velmi divně, že to je takhle světlý, ale je to z toho důvodu, abych opravdu ty kruhy co nejlépe retušovala. Tak. Musíme to pořádně dobře promazat, rozmazat, aby ten korektor byl hezky všude rozmazaný po těch kruzích. Tak. No, máme hotovo. Teď použiju make-up. Miluju Estée Lauder Make-up Double Wear, protože je prostě úžasný, takže ho používám 10-12 let, opravdu velmi dlouho. Teď mám trošku mastné ruce, takže si je trošku osuším.
A opět, nepracuju se štětečkem, pracuju se svýma rukama, se svým pracovním nástrojem a naneseme double wear make-up. Já mám dokonce i několik odstínů tohoto make-upu, protože záleží na roční době. Když máme léto, dávám si tmavší, když máme zimu, dávám si světlejší. A když se podíváte na moji ruku, tak vidíte, že jsem hodně snědá. Obličej mám úplně, ale úplně bílý. 30 let si ho neopaluju. Takže dámy, pokud nechcete mít moc vrásek, nechcete mít hyperpigmentace, prostě máte zákaz opalování obličeje. Nedá se nic dělat. Prostě tak to je. A já jako dermatolog se tím řídím už celou řadu let a je to daný i tím, že mám hyperpigmentace. A ty hyperpigmentace vám nikdo prostě neodstraní. Samozřejmě můžeme je eliminovat, můžeme je v podstatě téměř úplně odstranit, ale v okamžiku, kdy vylezete na první sluníčko, nebudete mít faktor 50 a make-up na sobě, tak ty pigmentace opět vylezou. Takže tady platí pravidlo neopalovat obličej. Vždycky to můžete nějakým make-upem dohonit tu barvu, nebo to prostě můžete dohonit i samoopalovacím krémem. Jo? Těch možností je celá řada. Já si jenom takhle lehonce setřu obočí, protože ten make-up se mi tam dostal, malinko kolem nosu, abych se příliš neleskla. A základ to je opravdu ten make-up hezky rozmasírovat. Tak. Samozřejmě, když je potřeba, můžeme make-up namíst i na krk. Tak a teď použiju takový jakoby bronzer, sluneční make-up, ne make-up, promiňte, půdr, který mám velmi ráda. A ten si nanesu trošičku na tvářičky, na nos, abych se tolik neleskla. A vlastně make-up jako takový je téměř hotový. A teď použiju druhý korektor od firmy Estée Lauder. Tady tenhle, ten, který je trošičku tmavší, protože vidíte, že pořád ty kruhy tam trošku, když se na vás podívám, trošku uvidíte. Takže znova si naneseme malinko tmavší korektor a rozmažeme. Tak. A máme hotovo. K čemu dál přikročíme? Tak, když už mám hotový téměř make-up, tak si začínám líčit oči. Používám od Chanelu stíny oční a moc ty stíny nezvýrazňuju, nebo respektive nepoužívám hodně odstínů, ale používám tak pouze jeden, dva. Takže teď si udělám takový jakoby základ, světlejší stíny. Tady mám štětečky, které stejně nepoužívám, ale tak, abych trošičku se vylepšila, zlepšila svůj make-up, tak použiju štěteček. Nelekněte se, vypadá to strašně, ještě to rozmažeme, ať to vypadá trošičku lépe. Druhé oko? Ano. No a na co nesmíme zapomenout, samozřejmě je v obočí. Já jsem vlastně vyrůstala v době, kdy se to nosilo strašně tenký v obočí. A dneska je móda úplně jiná. Nosí se široký v obočí, hodně tmavý. A musím říct, že jsem si na to ještě vlastně vůbec nezvykla. Nicméně, už aspoň to v obočí malinko zvýrazňuji. Protože koukám, že už mi tam rostou i nějaký šediny, tak to by nevypadalo dobře. Tak si to v obočí trošku namaluju. Tak. No a teď musím zjistit, jestli ty obočí jsou namalované stejně. Ta obočí jsou namalované stejně nebo ne. Vypadá to, že ano. Tak. Dále použiju, kde to mám? Tady. Od Guerlainu používám linky, používám barvu hnědou, protože si myslím, že to oko se trošičku orámuje, více zvýrazní a malinko si naneseme linky
Nebudu je dělat příliš silné, protože si myslím, že mi to prostě nesluší. Tak jenom si to takhle orámuji. To je jedno oko je hotový a druhý. Tady si malinko jenom setřu z těch řas. Tak. To by nám stačilo. Myslím si, že mi to stačí. Obočí vypadají stejně. Stíny snad taky. Já to s tou zase kosmetikou moc nepřeháním, respektive s tím malováním, protože si myslím, že ženy by měly vypadat přirozeně a takový ty přemalovaný ženy, které mají na sobě tuny a tuny make-upu, mají nalepený řasy, mají výrazný obočí a obrovský rty. Já to považuji za nepřirozený a i se tohle snažím dodržovat na své klinice, že nechci ženy měnit. Já je chci jenom vylepšovat tak, aby vypadaly jako po hezký dovolený. A to si myslím, že platí i pro make-up. Nic by se nemělo přehánět. Tak, mám tady řasenku. Ta je od firmy Sisley a ta mi vyhovuje tím, že vlastně tam není kartáček, je tam takový jakoby hřebínek, když se na to podíváte. A ty řasy jenom tak lehonce si protáhnu, aby ty konečky se zvýraznily, ale nepřeháním to. Samozřejmě líbí se mi docela i ty nalepené řasy, pokud nejsou příliš dlouhý. Vypadá to moc hezky, hlavně vám ubyde ranní líčení těch řas. Ale bohužel nesnáším lepidlo, takže já si ty řasy prostě dávat nemůžu. Takže používám jenom řasenku a na co jsem ještě zapomněla, používám i takový jakoby roztok, který si dávám ke konečkům řas, aby ty řasy nevypadávaly a aby samozřejmě trošičku víc narostly. Takže mám udělané řasy, celkem to vypadá dobře, víc si to nedělám, ani není podle mého potřeba a ještě si malinko zvýrazním svůj make-up. Já mám tady takovej tmavší make-up, já si ho zvýrazňuji, nebo ty tváře si zvýrazním proto, aby můj široký obličej vypadal trošičku užší, jo. Ale to je možná můj subjektivní pocit, takže já si takhle malilinko ještě udělám trošičku tmavší make-up. Vlastně jsem to někde viděla, že to zužuje v obličej, od té doby to dělám, jo. Otázka, jestli to tak vůbec je. Ale mně se to líbí, tak to aplikuju na sebe. Tak. Tady se mi to trošku rozmázlo. Tak. A orámuji si takhle trošičku tmavším půdrem vlastně celý ten obličej. Tak, to máme. A co mi vlastně ještě chybí? Tak na sebe koukám, no tak asi ještě bych trošku měla zvýraznit rty. Takže zvýrazním rty. Mám úplně takovou jemnou rtěnku od Diora, takže si ty rty trošku zvýrazníme. Protože já mám od mládí opravdu velmi velké rty, tak nepoužívám žádný výrazný rtěnky a snažím se, aby ty rty byly takový přirozený, aby ta barva nebyla příliš výrazná. Taky jsem tmavý typ, tak se nemůžu malovat jak abstraktní obrázek. Takže, milé dámy, já si myslím, že jsem hotová. Děkuju.